to ride, but she don't care. I don't know why she's riding so high. She ought to think right, she ought to do right by me. Oh, before she gets to say goodbye. She ought to think right, she ought to do right by me. Yeah, my baby knows. Said that living with me is bringing her down. Yeah, for she would never be free when I was around. Yeah, she's got a ticket to ride. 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 She don't care. Baby don't care. Baby don't care. Baby don't care. Yeah, my baby don't care. Baby don't. My baby don't. Hakuna matata. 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 One, two, three. Now. A teď chvíli pro vás, přátelé, odpočítám. Mamma. Cílili ještě tak, že oni to video z té krypty s tím Zemanem jednou pustili celý, jak bylo. A pak pozvali nějakého svého redaktora, odborníka, říkali na tyhle ty záležitosti. Já nevím, jak v tu chvíli tam v té redakci vybrali toho odborníka, jestli tam všem dali dejchnout, nebo nevím, jo. Ale řekli, to je náš odborník na tyhle ty záležitosti a s ním to video pustili ještě jednou. Akorát, že to video zastavovali, jo, takže ono to vypadalo úplně přesně jako takový ty přímý sportovní přenosy. Jo, tam jenom chyběla ta elektronická tuška. Tak, děvčata, já prý jsem feministka. Ne, není to pravda. Já dobře vím, že
harmonický, krásný domov dělá žena, ale pozor, submisivní žena, ano? To, co nám radili maminky, babičky, prostě žena má být poslušná, má tak opravdu tak jako dělat manželovi, co mu na očích uvidí a tak dále a tak podobně. Ovšem, jak to máme udělat, když například vydělávám třikrát víc než partner, že? Nebo když on je o 4 hlavy menší, to je trapné, že? Takového mopslíka poslouchat. Tak, děvčata, v tomto případě je logické, musím na to jinak a já jsem tedy za to submisivní, který předto submisivní dala ještě dodatek asertivní. Ano, takže asertivní submisivita, rozumíte pojmu, jo? Já se o své vlastní vůli, to je z Ameriky, to asertivní, jo, rozhodnu, že budu submisivní, ano, a tudíž mě to do konce života nemůže mrzet. Pak jsou chytrý děti, jo, kdo má to doma chytrý dítě, jo? A když říkám chytrý dítě, tak tím myslím opravdu takovýho toho echtovního chytráka, jo? Takový to přechytralý dítě a chodí, teď má ten prstíček takhle furt nahoru, jo, a teď furt poučuje tu babičku, co má nějak dělat, a to dej tamhle dědo v té garáži, jo, tyhle ty malý chytrolíni, jo. Tak tyhle ty chytrý děti, ty jsou z vína, jo. A pozor, je jedno, co je to za odrůdu. Akorát ty úplně největší chytráci bývají z pražského výběru, jo. Jo, z těch potom třeba časem bývají i ministři, jo. Tamhle někdo volá, to není víno, no právě proto jsou ty největší chytráci, že jo. Ty jsou až tak chytrý, jak jsou všem otravný právě, jo. Jo, pak jsou třeba děti, a to se schválně zeptám, jo, to já se takhle ptám na představení, jenom tak zvedněte ruku statisticky, jo, jestli je tady někdo, kdo pije takovýto pití Frisco. Já se tam kouknu, jenom až zvedne ruku, jo, já jenom se tak jako kouknu statisticky. Tam nevidím. Ty piješ to Frisco, jo? Tak takový to sladký brusinkový. Jo, takový to sladoučký, chutný Frisco sladký. Tak ty budeš mít buznu. Jo? Děvčata, takže nějaká ta sahačka, makačka asi bude, viď tohle, než dojde k tomu vniknutí, o které jde, ale vás, chlapci, chci varovat, vykašlete se na ty předehry. Prosím, snažně vás prosím. Když chodíme spolu týden, dva týdny, dobře, tak jo, ale teď ty časopisy, já vím, oni píšou, že my máme erotogenní zóny a ty, když je budeš aktivizovat, tak já se úplně zblázním blahem. Dobře, ale prosím tě, jako my spolu žijeme 20 let a ty teď najednou začneš mi kroutit bradavkama jak idiot. Tadyhle vnitřní stana chodidlo. Prosím tě, já mám guláš na plotně. Fakt nemám kdy, jako jo. Čím dřív, tím líp, jo. Pokud možno, pojďme na to, jo. Tak. Takže dojde k tomu vniknutí, ano, to doprovázíme takovým tím, a jo. Pozor, děvčata, když předstíráme, jo, ani když předstíráme, nemůžeme to brát ledabile. Někdy totiž v důsledku pokročilejšího věku partnerky nebo v důsledku nedokonalého, abych to řekla kulantně, vybavení partnera, jak si není zřejmé, že již došlo vniknutí. Tady je zapotřebí učinit pro jistotu zrakovou kontrolu, abychom, jak se říká, nehýkali před brodem. Tak, se tam prostě koukneš, jo, radši, a když vidíš, že je vevnitř, tak uděláš a, jo,